Ahoj, já jsem Jirka a dneska mám pro vás zase speciální video. Dneska jsem tady na zahájení nebo výběhu Jirky, tak mého jmenovce, který poběží 700 km za svým bráchou a daruje mu svůj poslední kousek čokolády. Je to vlastně nápad, se kterým přišla Milka, že vyzkoumali, že nejlepší kousek je vždycky ten poslední, a tak udělali to, že z každého balení Milky vzali poslední kousek čokolády, nechali tam prázdný místo v tom. Jak vidíte, tak tady v téhle čokoládě prostě ten poslední kousek není, je to tady prázdný. A uvnitř je, když to rozbalíte, tak je tajný kód, který dáte na stránky, který budete mít v popisku videa. A můžete ten poslední kousek čokolády poslat někomu, koho máte rádi, s nějakým vzkazem a jemu vlastně přijde pěkně zabalený a přijde mu do schránky a je to takový, si myslím, hrozně pěkný a sympatický. Klidně si to můžeme rozbalit. No a můžeme se podívat, jestli jsem vám nekecal a jestli vážně tam ten poslední kousek chybí. Uděláme si takový unboxing čokolády. Tak kód tady opravdu je a já jsem se rozhodl, že svůj poslední kousek čokolády věnuji svý ségře, protože ta ode mě bydlí nejdál a podle mě z toho bude mít největší radost. Víte, že Milka je o tom, aby ve vás probouzela jemnější já. Vyzýváme lidi, aby si troufli na jemnost. Chceme, aby si lidi uvědomili, aby se zamysleli nad tím, komu ten svůj poslední nejcennější kousek chtějí věnovat. Běh je pro nás jakýmsi poselstvím, nějakým z historie, ale zároveň je to něco, kdy člověk překonává sám sebe, protože je tam v tom sám a musí ze sebe vydat maximum. Moje jméno je Jirka Gruntorát, jsem z Českých Budějovic, v normálním životě, jak už teda Pepa zmínil, specialista komunikace, moderátor a coach, a můj velký končík je teda běhání. Ahoj Jirko. Ahoj. Hele, ty jsi se rozhodl běžet 700 km, abys daroval poslední kousek svým bráchovi. Přesně tak, 700 km je to obrovská štreka. V životě jsem takovou vzdálenost neuběhl, přiznávám se, bude to náročný. Já jsem se to dozvěděl na začátku března, kdy jsme sestavili tréninkový plán, od té doby jsem trénoval vlastně až do před včerejška, kdy jsem ještě tak jako lehce potrénoval nějakých 8 km. Ježíš, to já už bych neběžel. Ale dobrý, jako já tě to přeju, já doufám, že to teda jako zvládneš. A ty na to máš 24 dní. Přesně tak. A během těch 24 dnů ti můžou lidi vlastně postupem času nějak pomáhat, můžou ti, tam jsem četl, že dokonce nabídnout nocleh nebo něco takového. A mě právě zajímalo třeba, jestli se na nás dívá někdo, kdo by ti chtěl pomoct nebo podpořit tě nějak. Co pro tebe, jako pro běžce, bude jako ta pomoc, kterou bys třeba jako chtěl? Hele, úplně nejlepší pomoc by byla, kdyby mě někdo svezl autem, na koni, vrtulníkem, letadlem, půjčil mi kolo, půjčil mi OK, chápu. Jsem tady autem, tak se pak můžeme nějak domluvit. Ale tak dobře. A ještě mě zajímalo, kolik máš párů bot s sebou? Mám s sebou 3 páry bot, počítám, že to budu muset prostřídat, protože přece jenom poběžím jak po klasickém asfaltu, kostkách, takhle poběžím i terénem. Kolik bylo zatím nejvíc, co jsi uběhl takhle? Úplně největší vzdálenost, jakou jsem kdy uběhl, tak bylo přibližně nějakých 350 km, takže přibližně polovina. Super, Přibližně polovina. Kdyby mi chtěli diváci pomoct, tak na www.poslednikousek.cz tam můžou mi nabídnout nejenom to, co jsem říkal, vrtulník a podobně věci, ale jsou tam ale můžou mi třeba nabídnout i svačinu, přespání. Kdyby někdo chtěl běžet a zkusit si běžet, tak vlastně může běžet s tebou. Ano, může se mnou kousíček běžet, třeba 5 km, 10 km, 20, 30. Nakolik se cítí? To může zkusit, jo? To je super, to se mi líbí. Tak jo, tak já doufám, že to zvládneš. Jo, hele, doufám, díky moc. Díky moc. Přeju ti pěkný běh. Díky. V tom se bude hrát. Dopředu Jirka, Miloš, Dalibor. 3, 2, 1. Jirka vyběhl, odstartoval a vydal se na 700 km dlouhou trasu a já jsem dostal toto super tričko, kde je napsaný "Fandíme Jirkovi", za což děkuji, a já fandím Jirkovi a věřím, že to zvládne a že doběhne. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, a pokud chcete vědět více informací, tak se mrkněte dolů do popisku videa na odkaz
kde se dozvíte více informací a můžete fandit Jirkovi a můžete mu pomoct a nebo se k němu přidat. Mějte se hezky a u nějakého dalšího videa. Ahojda! A je tady krásně. Je tady krásně. Všiml, že máte všechny tady ty krásné trička. Tak jsem chtěl za sebe poděkovat, to hrozně těší tohle. Díky, že mi fandíte. Jo, Jirko, králo.